Díky spolupráci magistrátu města s proseniorskými organizacemi se v Hradci Králové už několik let daří realizovat projekty podporující aktivní stárnutí obyvatel. Patří mezi ně i projekt s názvem Hradecké poklady. Letošní Mezinárodní den seniorů se slavil v objektu Hradecké harmonie 2, kde bylo na slavnostní premiéře promítnuto 10 videoreportáží o aktivních hradeckých seniorech. Dnes jsme se sešli v objektu Harmonie 2, abychom společně oslavili Mezinárodní den seniorů. Ta oslava bude mít podobu premiéry další série videoreportáží o hradeckých pokladech. A jestli dobře počítám, už máme 57 videoreportáží, což je úžasné číslo a svědčí to o aktivitě našich hradeckých seniorů. Hradecké poklady mají obrovský význam pro rozvoj mezigenerační solidarity a mezigeneračního dialogu. V letošním balíku videoreportáží se představilo 10 aktivních seniorů, kteří rozhodně i v pokročilém věku na své aktivity nerezignovali. Mezi nimi namátkově například lékařka a bývalá primářka dětské chirurgie a traumatologie Fakultní nemocnice Hradec Králové, MUDr. Miroslava Králová, která se narodila v roce 1946 a dodnes aktivně pracuje, nebo třeba PHDR Václav Škop. Ten více jak 40 let učil na katedře tělovýchovy Pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové. Ve videoreportáži prozradí, že jeho velkou láskou je cyklistika a je až neuvěřitelné, že téměř každé ráno ujede na kole kolem 20 kilometrů. Videoreportáže můžete volně zhlédnout na sociálním portálu statutárního města Hradec Králové. Premiéra měla letos ještě jeden velmi příjemný rozměr. Výstavu obrázků, které malovali děti ze základní školy Masarykova v Plotištích nad Labem. Dneska je to právě i ve spolupráci s základní školou, s Masarykovou základní školou, kde jsme zadali téma dětem, čím byla vaše babička nebo čím byl váš dědeček, a to tady můžete vidět jako kolem ty výtvory dětí, z nich jsou mnohé emotivní, jak vnímají tuhle problematiku svých prarodičů. Projekt Hradeckých pokladů bude pokračovat i v následujícím roce a tak se již nyní můžeme těšit na inspiraci a podněty ze strany aktivních seniorů, kteří dokládají, že i stáří může být radostným obdobím, pokud se mu postavíme čelem, a může být pro člověka výzvou a příležitostí právě tak jako jiná životní období.